Následující pokus si může doma každý připravit sám. Zapotřebí je pouze plastové lahve, víčka od propisky a kousku plastelíny. Stiskem lahve korigujeme síly působící na karteziánka. Karteziánek může klesat, stát na místě nebo stoupat. Ve víčku je malá vzduchová bublina. Ta se mění podle toho, jak moc svírám lahev. Tisknutím lahve zvětším tlak, stlačím bublinu a zmenším tlakovou sílu působící na víčko, proto jde ke dnu. Jak lahev pustím, tlak se zmenší, bublina se roztáhne a vztlaková síla se zvětší. Kartizánek vyplave.